Počkejte lidi. Počkejte. Počkej. No. Kurva, kam si dal ten del? Jo, už natáčí. What? Já vás dobrý. Dobrý den. Pastelky a ty. Pastelky jsou tě nakreslit. Já tě chci nakreslit. Na pár. Já tebe nakreslit. Na papíčárku. A tak chci být, že nevím, ale budu chtít, než mě někdo chce vzít. Já chci mít všecko u sebe a hlavně chci chlastat taky ten rum. A všechno na nádraží musí být klid, musí být všechno v klidu, musí všechno žít, jako já, všechno dobře udělat. Ale všechno, chci mít dobrý. A to všechno, že už mě ani zima. Tak aj teplo chci mít, protože musím se oblít, jakože ví to, chápete, že s nimi chce být, do mé duše chce vzít, všecko chce mít, ale já to nechci vzít, protože já mít být. Tvůj být, já být chtít a odplynout si chtít, ale teďka chci mít klid, protože já být tady na nádraží žít a tady budu jak bezdák spát, protože když chcete klid a já to vím, protože vy jste hodní, vy jste debilní a vy jste chcemli mít všechno a teďka zpívá Miskali. A teďka proto, počkejte, jsem vlastně, já chci mít, jo, on chce mít všechno, peníze chce mít
A taky letíšte, to nechcete dávat, protože já bych dávat všechno, chrápat. Já jsem umělec, všechno vám řekne. A decembr, protože decembr je hodně zima. A já jsem si musel přijít bundu, už nemůžu zakopávat dál, protože já chci dál a nemůžu chrápat. Tady nemůžu chrápat, já musím dál jít domů vláčkem, čekám na vás. Čekám na vás účet chtít a pít.